Takže ahoj lidi, dneska vás vítám u dalšího videa, až jsem dlouho nevydal video a to mě docela mrzí. Neměl jsem na to čas, ale streamoval jsem, když jsem měl čas. Dneska to bude propracovaný video, budu to stříhat a tak. Už budou každý den videa, ale budou propracovaný. A jsou nový auto, takže se těšte. Nějaký prý lítací auto bude. Takže se viděl Jungles a lítací auto. Jako na náhledovce, takže tak. Tady jsou. Nějaký ze starý mody jsou tady. Z duchu. Hej. Ukáž. Aha, mají tří kolka. A protože se s ní dá nějak lítat. Jo. OK, takže zkusili jsme tří kolku. Teď zkusíme třeba UFO. Nový autíčko na lovce duchů. Lovce duchů tady máme. Už určitě Jungles něco vydá z džungle s lovci duchů. Třeba v druhé minu jsou lovce duchů. Takže jsi přidal nový aut a náhodou tohoto budu používat. Co ještě obarvím asi. Bum. To modrý. A takhle ho budu používat. Já mám koupený Game Pass za těch 25 Robux, se to bátě stačí na to. Takže, má být to nějaký lítací auto. Zítra si zkusíme udělat čortík, kde to zkusíme. A nebo videjko. Těšte se na zítra na videjko a ještě se jdeme kouknout na nový. Teda prej je nějaký nový barák, ještě se kouhnem to. Ještě počkej. Ještě zkusíme toto auto. Zkusíme všechny auta, jestli tam nebude nějaká nabídka, že bys mohl lítat. Zítra se dneska se možná ozvu. Ono to dělá i ten zvuk. To jdeme zkusit. Čekaj. Tak to je jaká dobrá spolupráce. Tak to je jaký banger. Tak to jsem fakt dneska nečekal, že bude takovýhle dobrý update s lovci duchama. No, takže čau!